Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a vítám u druhého dílu z naší série Hearthstone. Ten první díl byl už hrozně dávno, takže už si asi nepamatujete, ale to jedno, je to Hearthstone, je to karetní hra, nevím, jestli ji znáte, mě strašně baví, úplně jsem do toho byl zažraný, když jsem začínal hrát. Nevím, co vám můžu vám ukázat Open Packs, to asi ne. Spíš bych vám ukázal moji kolekci, co mám za to za balík. Můj takový úplně nejbalík. Ukážu vám, teda nevím, jestli to znáte, já teď budu mluvit jakože už takový trošku zasvěcenější hráč, ale až tolik, takže se nebojte. Mám tady jako prostě Hearthstone, o tom, jestli složíte svůj balík, kdo nevíte, a hrajete s ním. A to je vlastně můj balík. Mám tady Holy Smite, což dává 2 damage. Pak tady mám prostě, já to asi nemá cenu vám teďka ukazovat, spíš až kdybyste koukali a sledovali, hele, to je hustý, Mass Dispel. No, ještě jsem to neto, až tak nekontroloval Hunta Pava, jo, vidíte, prostě, spíš bych vám chtěl ukázat nějakou hru, abyste mě řekli, jak moc to umíte či neumíte. Ranked na levelu, jasně, Warlock, no, nevím, jestli vám mám ukázat prvně jakože prísťáka, ranked, nebo tohleto, nebo to, ale spíš bych si vám ukázal tu solo adventures, Naxxramas, normál, a zkusíme. Vůbec jsem to nehrál, takže netuším, jak to vypadá, o co tady jde. Vůbec nevím, co mám dělat, klikat, teď jsem klikal na ten klíč. Oj, tak to vypadá hodně hustě, ty cinematiky, ale jinak jako nevím, o co tady vůbec jde. Asi mám na něj kliknout. Asi ho mám zabít. S balíčkem, no nevím s jakým balíčkem. Zkusíme s tím prísťáckým, který jsem vám ukazoval. Hearthstone teda jako... Hra mě hrozně bavila, ale uvidíme do budoucna. Jestli vás to bude bavit taky, protože mě to přijde úplně super. Anubrikan. Tak to vypadá hodně hustě. Jsem zvědavý, co bude ten borec dělat. Ale ten balíček bych si naprosto zatím nechal, tyhle ty kartičky. Připadají mi úplně totálně super. A jak vidíte, ten Naxxramas. Vypadá to dost drsně. Co já vím, co tady ten na mě může použít, nevím. Ale jako vypadá to fakt hodně drsně. Ten nový datadisk, vlastně líbí se mi na Hearthstoneu. Že to máte celý jako free. Že jako nemusíte nic platit, jo, za tu hru a hrajete. To je prostě paráda, ale teďko nevím. End turn dáme. Nevěděl jsem, co mám dělat. Protože jako mě střídá blbost vykádat tohle. Počkej, co to je? Když umře, tak summone 2. To bych chtěl zasilencovat. Se mi asi nepovede. Destroyer opponent's weapon. Tady ten myslíte, že má weapon? Nemá weaponu. Hážeme to tam. Uvidíme, jakou nám přivede odpověď. On se sám zabije. Ale vysumonuje si... Oh no, co to je? Oh, no. Už teď to vypadá dost blbě. Tak co mi poradíte, že mám zahrát? Když zahraju tohle, tak on to zase zničí. Teď nemá cenu zahrát nic. Bude si říkat, že dělám kravinu, ale nedělám kravinu. Co to je? Neměl jsem se asi do toho pouštět jen tak. Když to zasilence, your opponent puts me from the deck into the field. No.
je sice hezký, ale já bych to potřeboval nějakým způsobem zabít. No. Chci se to za silenců, protože nic jiného mě teď nezbývá, ale jako... Není to úplně dobrá hra, no. At the start of your turn gain... Shit. Jsem úplně v říti tohle. Tak co mi můžeme vyložit teďko? Holinová k ničemu. Gurubashi Berserker. Asi taková nejpřístupnější volba. Tohle se mě nelíbí, protože se to bude burstit jako svině, protože vám to vlastně bude každý kolo si přidávat jeden atak a jeden život. Oh, ten mě dává na prdel. Počkej, on tady má taunta, co to je? Co to je za kravinu? No to teď fakt nevím, co mám jako dělat. Já bych tam dal Holy Smite, zničil, ale už budu mrtvej v podstatě. Holy Smite, zničil, vyhýloval, jo. Dáme tomu Holy Smite. Zničíme to. A už je tam to trošku ublíží. Holinovou bych mohl všechno spálit. Takže. Ne, to už nemůžu použít. Shit. Holinovou to všechno spálím. A ukončíme tah. Krásně jsme si to vyčistili. Oh shit. Tak krásně byl naburstovaný náš přítel. Co to je? Zase nějaký pavouk. Return of an element to your hand. No, úžasný, no. Tak co my jdeme vyložit? Vložíme tohohle borca a vyhýlujeme se. Ano, je to kravina vykládat ho, protože on mě ho zabije a já jemu ne. Co to je? Co to jako je tohle? To je? Tyjo, on hraje, on normálně u toho aj přemýšlí. To ne, neblbni tyjo. Neblbni. Říkej, že u toho přemýšlí. No jasný, tak co teď já mám dělat, že ho dělat? Asi mu zničím Shadow of Defem tohle. Ne, to má cenu. Jdem na to. Dobrý. Vyrožíme tohle, tuhle tu borku. Vyhýlujem. A asi bych se zbavil tohodle, protože to by nám pak ubližovalo. Tak jo, máme tady trošku... OK, zabij si to. Co to je? Dva Shadow Bolty, what? Ach jo. Ach jo. Tak nic no. Co vyložíme? Budu hrát spíš tak jako defenzivněji. Teď spell damage nepotřebuju, ale potřebuju zabít tohohle z toho borca. Co pro mě bude výhodnější? Jo, asi že udělám. Zase nemám karty, víte co? Budou se pak hodit karty. Když vložím tyhle dva miniony, tak to bude dost velká síla. A on mě ani jednoho nezničí, takže to jdu udělat. Kouknu sem, co mě padne za kart. No, mind control, no, fakt super, úžasná karta. Teď nevím, jestli nedělám chybu, jo, protože nejsem až tak zkušený. Ale bojím se ho trošičku. Dobrý, zatím tam nemá žádného šitskýho taunta, jenom tady ty hero powery. No, to bylo nečekaný, že jo? Co já mu teď zničím, že jo? Co je jako podle mě výhodný mu zničit? Tohle bych si vzal, jakože mind control, ale to asi nemá cenu. Deal 3 damage to all enemies. To je hezký.
A já potřebuju taky žít, že jo. On příští kolo má ve mně 6, 7, 9 damage. Což není úplně málo. A když dám holinovou, tak prostě už vyplýtvám holinovou a už nikdy moc nebudu dát jindy. Takže já asi tohle to musím prostě zničit. Jestli tímhle asi jo. Dám si tam ještě tohohle borca. Něco tady z těch musím zničit, protože on by pak... Ježiš, to mi zazdává spell damage, jo, ale... Čím to nezničím, tak pak budu mít damage jak svině, no. Bohužel. Doufám, že to ještě nějak chvilku budu přežívat. Mám 17 životů, on 22. Charge, teď 3 damage to hero. Oh, teď se bude hodit holinova. Výborně. Co to je? Co to je? Ještě já jsem tu holinovou nepoužil, protože teď mu holinovou splaším totálně všechny miniony a zároveň si všechny své výhýlu. To je dokonalost. Ale prvně bych si mohl vzít tohle. Aha. To bych si mohl mind controlem vzít, jenže pak nedám holinovou, jo. Logika, vole, přemýšlej u toho trochu. Holinovou všechny tak je úplně kokety, to bude epický, jo. Uf. Wow. Tohle je jediný, co mu tam zbylo. Takže já to nebudu tradovat. Spíš... mu to také zabiju, aby mi přežil borec s jedním hápkem. Jdu do něj. A vyhýlu si, nevím jestli borca. Nebo spíš sebe, spíš borca. Tak a borec už má jen 12 životů. Just a little taste. Co to bylo? Co to bylo? Já chci přežít. Ah, fuj. Je to teď hodně zajímavé. Ale můj tauntík to bude jistit. Jasně, no. Hodím si tauntíka. Vyhýluju. Nic healovat nebudeme. Pereme to do něj. A teď nevím, jestli vyhýlovat Drakea, nebo spíš tohodle. Radši Drakea vyhýlujeme. Tak, a on už má jenom 11 životů, to už bych mohl přežít. Bych mohl dát. Jasně, tohle jsem přece chtěl, abys udělal. Děkuji ti, chlapče. Počkej, cože? Jo, tohle je to, že má kontrolu, takže máme 6-10 damage v něm. Takže tohle kolo ho ještě nezničíme, bohužel. Vyhýluju se. Co je tohle to? Minions, we better cry jako dva more. No to je jedno, to ne, to je mi úplně jako jedno. Radši mu to zničím, hele. Že se ho bojím. Tohle mu zničíme a ještě se vyložíme svého borca. A uvidíme, jestli přežijeme pavouka nebo ne. Vypadá to nadějně. Vypadá to nadějně. A vyhráli jsme! Uděláme si z toho takovou nějakou srandu trochu. A zabijeme ho vlastním minionem. Ahoj, čau, měj se! Oh no, why, oh why, haha, dole! Haha, máme level 26. No jo, jasně. Co za to je? Odměna Summon 2, 1-1, Spectral Spiders. No jestli to bude Beast, tak to se hodí pro Huntera. Tohle je úplně úžasná karta pro Huntera. A ještě mám Holy Smite. No jo, dobrý, těch už mám. Tak jo, první boss je dole. Myslíte, že máme zkusit tady toho druhýho? Myslíte si, že to zvládnem? No nevím, nevím, nevím. Začátek vypadal dost špatně, ale... zkusíme to, když už jsme teda v tom let's play. Dáme si opět toho prísta, protože ten zatím nesklam, ale já si tady dám Delisu, protože mám Delisu. A. Teď určitě vyhrajeme opět.
No ty jo, ty jsi to teda prožil. No jasný, tu bude nějaká... Přijdeme, jak tu bude nějaká úplná borka prostě. Toto zatím nebudu potřebovat, klerik, Nevím no, nechám ho tam, ale nevím. Jedu radši jezdili. Co to je? Cože? To je nějaký trošku OP, ne tohleto? No tak nevím, jestli má cenu má tam hodit klerika, asi ne. Takže končíme tak. Uvidíme, co vymyslí náš Grand Widow Firelina. Říkám, že nic dělat nebudu, tak nebudu, vole. Ještě mě s tím chvilku štvi. Jako what? Jako tohle fakt jako... Co to je za blbost? Jak tomu, jak může mít prostě někdo tak OP spell? Jak to mám jako zabít? To jenom za dva krystaly jako... Co to je za blbost? Co mám vyložit podle vás? Nic? Teď je na 6 damage a budu v hajzlu. Dobrý, přežili jsme. Musíme hodit asi taunta, protože nic lepšího mě v tuhle chvíli nenapadá házet. A uvidíme další kolo, co vymyslí. Jsme taky trošku pryč. Oh no, co tam vymýšlíš? Co tam vymýšlíš, prosím tě? Cože? Destroy the minions and next to this one. Ne, proč? Za co mě takhle jako trestáte? Co jsem komu udělal? No hlavně, že tady nemám žádný pořádný miniony, že jo? To je úplně normální. Co je teď bude výhodný vyložit? Myslím si, že bude výhodný zničit tohle. Protože jako... mně se mi to nelíbí moc. To bylo co dobrý. A buď se teď vyhýlu, nebo tam hodím nějakou... Nebo tohle zničím. To bude rozumnější to zničit. Protože on teď nemůže dát jakýmukoliv minionovi ten svůj... Ty svoje hápka, který chce dávat, takže... Ale... Nemyslíš si, Borko, že mě jen tak porazíš. Nemyslíš si, že mě porazíš. No jo. Počkej, jak to, že má damage? To není fair. Aha. To jsou zase vymoženosti. Myslíte, že to, když tam vložím tohohle borca, že mi aspoň kolo přežije? Já doufám, že jo. Jako co teď mám je lepšího zahrát? Jedině, že bych jako... Ne. Ne. Co to je za kravinu? Co to je to vůbec? No, úplně mimo, to jde úplně mimo mě. Hele, nějak moc tě to asi netankuje prozatím. Těžko říct, se zbavit tohodle. Protože to se burstuje. Když zabiju tohle, tak se to sice nebude burstovat. Ale teda tohle, když zabiju, tak se líznu kartu. Hodně hustý, co? Tak se vám to líbí, že? Jenže já to zabiju, líznu si kartu a co? K čemu mě to bude? Bych radši zabil tohle. A pak se vyhýloval. Takže borca. Zabiju tohle, protože to mě sere, protože to burstuje. Vyhýlu se. A přišel mi další klerik, to je taky parádní. A ještě něco bych mohl udělat. Nic se tím dělat nebudu. Nechám si ty 4 krystaly, uvidím co můj... Ježiš, ne. To je ale úplně shit
To je prostě úplně shit hero power tohle to. To je úplně prostě na hovno. Plná blbost. Plná kravina. Já pak tohle někdo může hrát. Tak jo, co my uděláme? Zničíme šitku. Musíme zničit co nejvíc šitek. Takže zničil bych. Whenever takes damage draw card. No to je sice hezký, ale to jako já nepotřebuji. Takže zničíme tohle. Oh. Twilight Drake. Wow. To si dost hodí. No jenže já bych taky ještě chvilku žil, že jo. No jasně. Hele, teďka budu chvilku žít, ale jako uvidíme. Možná budu žít chvilku. Tak jsem zpátky, omlouvám se. Ale přištěkal pes, to jste asi slyšeli, je mi to strašně sere. Takže jo, musíme se zbavit nějakých dvou borců. Aspoň jednoho borca. Já bych to udělal tak, že se Shadow World tíme s tím zbavíme tohodle. A jo, klidně si ho vyhýlně, je to úplně jedno. A vyhýlu sebe. Doufám, že to ještě chvilku přežiju. Jako to je úplně prostě shit hero power, jako co to je tohle prostě. Jako to je úplně shit. A nechápu, jako jak někdo může mít takový hero power. Jasně. Ještě mě ničím je dodělej. Ne, no to je škoda. No musíme teď jednat, protože jinak jsme úplně pryč. Jak jsme dead. A nic s tím neuděláme. Super, že jo. A to už teď nemá cenu, už teď jsem to projel. Protože jsem to posral, no. Zničím tohle asi. Asi vím, že jsem něco dělal. You have failed. Hele, prosím tě. Nevím, co říct, abych nemluvil prostě. vyhýlu samozřejmě sebe, protože je úplně nejdůležitější. A ještě něco bych mohl udělat. Stejně už je to teď prohraný, ale to je jedno. Zkusíme, co mi padne, no, takováhle kravina, to je k ničemu. Tak jo, uvidíme. Jasně. To je úplně shit, to je totálně shit hero power. Jako co to je? Jasně, ničím mě dodělej. Prostě nedodělal. Jsi zlej na mě. Jak mám s dvouma životama přežít? Jak mám s dvouma životama žít? Mě řekněte, prosím vás. Hrozně by mě to zajímalo. Mind control je momentálně zbytečný, potřebuji se výhodu, potřebuji žít. Musím vyložit všechno, co prostě můžu, protože on mě pak totálně zabije. Musím mu zabít, co má. Vyložit, co můžu, vyložíme asi... Klerika, Shadow Madness, je to za 5 a ještě něco za 3, takže vyložíme tohle. Pak asi Shadow Madness. No. To je na prd, že zase damage, že to máme v tom damage, že jo. Takže tohle vyložíme. Já vím, že teď dělám fakt velkou kravinu, ale prostě bohužel. Na jedno kolo si půjčím prostě tohle. Neboj, pak to vrátím, kámo. Co s tím zničím? Nic bych tím nezničil, že jo. Zabiju asi tohle. Tak. Fuj, mám 4 životy a uvidíme, jak budu žít. Au, máš jen 3 damage. No, nesnaž se, stejně je nedáš, haha. Yes! Haha, žijem! Haha, žiju! Takže jo, vyjdu se.
Ne, já chci žít, prosím, prosím, chci žít. Mind controlem. To nemá cenu mind controlem nic brát. Hlavně se potřebuji zbavit karet. Zbavit karet, tak se zbavím karet. Vyložím. Ogra vyložím. A musím tohle vydamageovat, protože prostě čím víc karet, tím je to tady slabost. Musím ho umlátit. A všechno to peru teď do něj. Šup. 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 Tak. A už mám 16 životů. Tak co? Co, kamaráde? Ha? Je počkat, nezabil jsem ho už náhodou tohle kolo. 4, 8, 10. Je můj! Je můj! Výhra je moje! Počkejte. Fakt, že jo? Ne. Jo? Počkejte, tak já se zkusím to, jestli mě nepadne nějaká karta. Nějaká úplně suprová. Taunt. Tak, všechno tam namrcasíme. A jdeme do něj! Ahoj! Ahoj! Čau! Naschledanou! Avenge me! Haha! Tak tohle bylo velmi zajímavé a to přišel! Do Spider Queen, jasný, jasný, zabije mě Spider Queen. No tak tohle je úplně k ničemu karta, ale... Padej, click to continue. A bylo to hodně drsný dneska. Paráda. Tak jo, další už si dávat nebudem, protože jako... Protože to bude úplně strašně OP. No jasně, tu jsem byl vovku dal méně 100krát. No ale tady nemáme vovko, takže valíme. Doufám, že se vám ten Hearthstone líbil, doufám, že vás to bavilo. Jestli znáte Hearthstone, tak myslím, že vás to mohlo bavit. Tak nějak jsem to jakž tak přežil všecko, ani sám nevím jak, ale asi jsem to očividně přežil a my se uvidíme. Jestli vás to bavilo, tak určitě bych natočil další díl, takže my se uvidíme u něj a budu rád, když mi napíšete, jak se vám tento díl líbil, nějaký ohlasy, koment, like, rozhodně subscribe, neboli český odběr. Kdybyste chtěli víc videí z Hearthstoneu, tak mě napište, já budu pro vás klidně dělat. A asi se uvidíme u jiných videí, takže čau čau.